Vítejte na lekci ukulele s písní Anděl. Teď jsem písničku předváděla v tónině G-dur, což není originální tónina. Originální tónina je skoro C-dur. Tu vám dneska ukážu také. Říkám schválně skoro, protože když si pustíme desku studiovou, asi skoro, protože tam nehraje až tak dobře, že by to bylo ze studia, to je jedno, tak tam je v tónině D-dur, tedy o tom víš, museli bychom si dát kaprasta do dvojky. Když si pustíme živý koncert z pozdější doby, kdy už byl starší, tak hraje akordy C-dur, ale má podladěnou kytaru. Takže je vlastně zase ještě níž, takže zase bychom si s ním nezahráli. Ale někde okolo té C-dur brousí. Tak jo, takže v C-dur to pak vypadá takhle. Já musím ve sluce mít hlas nahoře a v refrénu dole, protože prostě mě to nesedí hlasu. Takže vyberte si tóninu, která vám sedne k vašemu hlasu. Jdeme se podívat na akordy, nejdřív C-dur. C já s oblibou hraji malíčkem. A my s oblibou hraji druhým prstem. Ale je to vaše věc, který prst si zvolíte. A pak je Gčko. Nebo tam můžete dát G7. Zase záleží na vás, co se vám víc líbí a taky možná, co umíte. Třeba umíte zatím jenom Gčko, tak je to v pohodě. Nebo G-dur. G-émy. Zrovna tohle je předmětem samostatné očíslované lekce, že? Kde se učíme akord émy. Tedy, že vlastně, když u akordu G pustíte ukazováček a naopak dáte malíček, vlastně máte prsty pak jako schody, dáte ho do čtvrtého políčka na třetí strunu podlahy, tak z toho uděláte émy. A to je ono, to se nám tady do té písničky velmi hodí. A pak jdeme na Dčko. Já osobně to dělám posunem třetího prstu, ale možná Dčko chytáte jinými prsty, třeba druhým, třetím, čtvrtým, protože se vám tam takhle ty prsty nevejdou, to už je zase na vás. Může tam být zase i D7, což je vlastně Dčko, u kterého není prst na struně C. V tomto případě u mě je to prostředníček. A zase záleží na vašem vkusu, co se vám víc líbí, jestli s Dčkem nebo s D7. Ještě k tomu émy. Émy samozřejmě můžeme chytat také prvním, druhým, třetím. A také je émy toto. Tedy, že ten třetí prst dáme až nahoru a místo něho dáme do čtvrtého políčka na třetí strunu malíček. Takže toto je ten nejtěžší způsob asi zatím, co znám, émy. Doufám, že akordy máte vybrány. Teď už budu jenom ukazovat rytmus. Začneme tím nejlehčím. Většina z vás ho potřebuje a nestyďte se za to. Tedy dolů, nahoru, toto jsou čtyři doby. A v písničce se pořád běží takhle, že co akord, to jeden takt, je to velmi lehké. C, dva, tři, čtyř, A, mi, dva, tři, čtyř, C, dva, tři, čtyř, G, dva, tři, čtyř. Toto budete mít
pořád po všechny sloky, dokonce i v refrénu, dokud nedojdete k tomu, co mě čeká a nemine tam je. Výměna tam je C, A, mi, G, C. Tam je to trošku jinak, ale to si ještě ukážem. Takže v C dur ukazuju teďka sloku. Z rozmláceného kostela v krabici s kusem mýdla. A musím říct, že všude, kde dáte Cčko, bavíme se opravdu teďka o sloce a o dvouřářcích refrénu. Všude, kde dáte Cčko, budete zpívat až na druhou dobu. Znamená to, že zahrajete dolů a až když jdete hrát nahoru, začnete zpívat. Z rozmláceného kostela v krabici s kusem mýdla přinesl jsem si anděla. Je to tak ve všech slokách. Druhá sloka. Pak hlídali jsme oblohu pozorujíce ptáky. Prostě pořád. V refrénu. A proto... Jo, musím jít hlasem dolů. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat. Zkusíme si to v G-dur. Pak hlídali jsme oblohu. Tam zase je G-čko, ten hlavní akord, a tedy na něm budete zpět na druhou dobu. Pak hlídali jsme oblohu. Stejné. Tahle písnička obzvláště výborná na to se naučit hrát sloky, aniž byste na nich měli napsané akordy. Je to tak dobře. Akordy píšeme na první sloku, ať máme jasno, kde ty akordy jsou, ale ostatní sloky, když jsou stejné, melodie stejná, rytmus stejný, tak už se akordy nepíšou a vy si na to prostě zvyknete. Tak, ale každopádně teď musíme si říct, co s těmi dvěma řádky refrénu, kde jsem říkala, že je to jinak. Co mě čeká a nemine? První změna je v tom, že zpíváme hned na první dobu v G-dur. Co mě čeká? Jasný? Pak tam zahrajete ten druhý mol akord, v G-dur je to E-mi, v C-dur je to A-mi, kdy nespíváte, dospíváváte to A. Co mě čeká? Dáte v G-dur Dčko a až na druhou dobu zpíváte to A. A ne, ne, ne. Asi bych měla mít hlas spíš dole, že? Co mě čeká? A ne, ne, ne. Tady vidíte, co všechno s hlasem jde. V C-dur. Co mě čeká? Že zase na to Gčko nebo G7 zpíváte na druhou dobu a ne, my ne. Tak jo, refrén v G-dur. A proto prosím, věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. Rytmus, co doba, to úder dolů i nahoru. Raz, dva, tři, čtyř. Ale u něho dáváme vynechávku alespoň po první době. Dolů nic, dva, tři, čtyř. Teď hraju v C dur. Takhle to pořád dokola.
rytmus už musíte mít trošku jasno v té písni, i v tom, že máte zpívat na tu druhou dobu u základního akordu. Pak hlídali jsme oblohu, pozorující ptáky, nebo třetí sloka. Když novinky mi sdělová u okna do ložnice. Když tam dáte ještě jednu vynechávku, je z toho pionýrák. Toho nakreslený, kdyby jste ho chtěli umět, ale nemusíte ho umět za každou cenu. Protože spousta kytaristů hlavně ho strká úplně všude potom a to není dobré. Je to taková trošku závislost. Ale každopádně je to pořád stejné, jako když jste hráli ten pomalý rytmus. Pořád stejná pravidla. To zvládnete. Troufáte si na originální rytmus? Je hodně těžký. Je to především rytmus složený ze třídobého a dvoudobého rytmu. Je tam dvakrát zahraný třídobý rytmus. Můžu to ukázat na lehkém třídobém rytmu, který je dolů, nahoru, nahoru. Udělám dvakrát, raz, dva, tři, raz, dva, tři a pak udělám raz, dva. To nám dohromady dává 8 úderů, což se nám vejde do 4 dob. Zkuste si nejdřív tohle, pokud byste tohle zvládli do písně dát a zpívat k tomu. V originále není toto. V originále je třídobý rytmus těžký. Je to ten rytmus, u kterého děláme vlastně všechny třídoby ze zhora. Toto jsou základní třídoby. Ale doopravdy je tam vlastně toto. Dolů, nic, dolů, nahoru, dolů, nic. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. To je základ. Takže tohle uděláme dvakrát po sobě a pak ten dvoudobý rytmus udělám raz, nic, dolů, nahoru. Takže raz, dva, tři, raz, dva, tři, raz, dva. A to děsivě rychle. Až se vám bude kouřit z ruky. Osobně hrát všechny sloky, tak se z toho asi zblázním. Je to moc, je to prostě moc rychlý, bolí mi pak z toho ruka akorát. Já osobně u táboráku zvolím tady jednodušší rytmus. Jo, ještě v G-du. Ale v tom jsem to ukazovala na začátku videa. Když novinky mi sděloval u okna do ložnice. No, to už znáte. Je to všechno ode mě, písničku si užijte, mějte se moc hezky. Ahoj.